se vás nezbudil, že už nespíte. Jste připraveni na trénink. Dneska se mluvám, že jsem neoholený. Příště se polepším. Dneska jsem nějak ráno neměl sílu se holit. A jsem zvědavý, jestli bude nějaká síla na trénink. Takže v dnešním tréninku pojedeme ruce, pojedeme biceps, triceps, předloukti. Nepojedeme nějaké těžké váhy. Ty už najedeme dlouho, co těžké váhy. Pojedeme trénink v super sérii. Budeme pumpovat, ať to pálí. Hledáme detaily, kvalitu a pálíme tuky, že? Ať je forma, do závodu chybí už 6,5 týdne, což je super, váha jde dolů, což je taky super. Jaká bude forma, to nevím, ale doufám, že taky super. Takže jako obvykle rozcvičit se, že všichni, připravit vodu, ručník a budeme se pát na první cvik. Na další a pak na další a pak na další, no a pak to znáte, že je pak kardio, pokecáme a jdeme domů. Tak jo, zatím čus. Tak co, připraveni? Rozcvičení? Jen zleka, že víte, že já to nikdy nepřeháním s tím rozcvičováním. První dva cviky, co pojedeme, tak pojedeme skotovou lavičku tady a hned pojedeme tady takový francouzský plát. Něco, já nevím, jak bych vám to řekl, francouzský plát prostě na lavice. Nebudeme s volnou zátěží teď, pojedeme, vyberte si dva cvíky nějaké kladkové, nějaké se zavážím, jo. A pojedeme po 15 sériích, pojedeme v super sérii a pojedeme 4 super série takové, jo. Nedávejte si těžkou váhu, snažte se vždycky mačkat jak biceps, tak triceps. To bude první cvik, kde ten biceps trošku unavíme a triceps a napumpujeme ho, jo. A potom budeme tak cvičit trošku hůř. Takže se na to budeme pojádat, to asi všichni znáte, skotovku, klasika, že? Jenom tři, abyste měli takový strach. Takže jo, tady trošku zase připravím. Nezapomeňte, že přestávky nebudeme dělat delší než 30 sekund. Tady se u toho moc neudýcháme, biceps, triceps je malý svál. Takže makáme intenzivně, jo? Co, vydýchaní? Jsem rád. Tak jedeme zase, jo, 15 a nahoře nezapomeňte mačkat biceps. Takže jedeme poctivě, jo? Raz. A jdu. Dobré, bude to vidět? Asi jo, že?
A jdeme dál. Zase 15, podstředí, jo? Natáhnout, máš tam 30. Raz. Jo. A jeden. A dva. Cviky, zase půjdeme super série, zase půjdeme 4 série po 15 opakování a zase mačkat a mačkat a mačkat, jo. Půjdeme kladku pod hmatem, potom ji sundáte dolů a půjdeme biceps ze spoda normálně, jo. Zase po 15 opakování, nejdřív teď půjdeme triceps, potom biceps, jo. Jdeme na to. Takže triceps pod hmatem. Trošku bláku, že? Nejdeme, jo. Zaklon dole, nás. Můžeme 10. Ještě 5. Dejte kladku dolů. Více, jo? 15. Yes.
nám to jde. Ještě třikrát a jdeme dál, takže vydržte. Co, chce se vám? Já vím, že chce, to byla otázka moje, tak jdeme na další série. Jo, zase 15 opakování pod matem, 15x biceps, jo? Tak jdeme všichni. Máš na dole biceps. Ups, se uvidíme. A jdeme biceps. Ještě dvakrát. Tak co, vidíte, jak nám to dneska hezky pěkně jde, co? Jdeme poslední cviky. Bicep 30, vlastně pojedeme super sérii, 4 série po 15 opakování. A pojedeme takovým způsobem. Pojedeme koleno, jo, 15. Přijeme jednu ručku. Pojedete takhle za hlavu, francouzský tlak s jednou rukou. A půjdeme na druhou ruku. Zase biceps, triceps. Zase na první, na druhou, jo. Pauzy neexistují tady, jedeme to v kuse non-stop, protože když jede jedna ruka, má vlastně 30 opakování, ta druhá má vysoké času na to, aby si odpočinula. Pokud si nestihla odpočinout, je její problém, musí makat více, že? Takže se na to budeme podívat. Neberte si asi nějaké těžké jednoručky. Já si teď zkusím vzít 12, jestli to odjednu, nevím, když tak si jdem u 10, jo? Takže jdeme na 15 opakování, jo? Natáhnout dole a zmáčknout 5, 6, 7, 8, 9, 10 a ještě 5. Je to cítit, co? Tricep za hlavu, jo? Asi všichni znáte. Pokračuje ta strana, jdeme na další ruku, 15 a 15, jo? Thank you.
budeme dělat dál, budeme pokračovat, že? A zase 15, hop. A zmášu nahoře, 8, pojďte. A držte. A jdeme 30, hop. Bomba. Ale ještě není konec, že? Dobre, pokračujeme dále o další dvě. Tak to potom vypnu, ať to není takhle dlouho. Fajně, že? Uvidíte, dneska to máme za sebou. Rychlovka, doufám, že to cítíte pěkně napumpované ty ruce. Moc úplně asi ne, pokud nemáte sacharidy, tak to není taková sranda úplně napumpovat. Někteří to asi znáte, pokud máte sacharidy, ten sval se vám naplní, prostě je to úplně jiný pocit, je to úplně super. Pojedeme před lokti, jak jsem říkal, biceps, triceps, tady jsme 12 serií na biceps, 12 serií na triceps, což je úplně ideální po 15 opakování v super seriích. A teď pojedeme před lokti, pojedeme pod hmatem, pojedeme 15 opakování, vezmeme 40, pak máme polovinu váhy, pojedeme nad hmatem a potom takhle v sedě pojedeme normálně ten obracený úkol, jak se zdí biceps, ale pojedeme to v sedě, ne ve stoje. To znamená, že vždycky zabrzíte nad stehnama a budete to zvedat. To není to, jak kdybyste tady ve stoje, že to spustíte úplně dolů. Proč? Protože je to taková změna, sami víte, že to je úplně nic jiného, než byste tady ve stoje, jo? Takže se na to budeme podívat. Takže to bude taková super série pod hmatem, nad hmatem. Na to zvedání a pojedeme zase 4 série po 15. Už ani se omlouvám, že už ani nepřemýšlím, tak už ani nemůžu mluvit, ale co bych pro vás neudělal. Tak jo, jedeme. 15 takhle. Čas, teď přijde ta horší, že? 14 stehna a jedeme 15 opakování. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Teď si trošku zakloníte dozadu a jedeme 15 opakování. Thank you.
vynikající. Už jenom třikrát. Už se dá vydržet, ne? Co myslím? Trochu vody. Ještě suší. Co, vydýchaní? Jak vydýchaní se sešli? Ani nezadýchali u toho cviku, ne? Tak jenom pokud to ještě pálí, to úplně nevychladne. Tak zase 15 kurma, jo? A jenom všichni. Raz. Pokračovat dvakrát a uvidíme se u dalšího cviku, takže makejte. Čus. Mí něco řek, ale už ani nemám co. Jsem rád, že jedu. Takže trénink za náma, jak jste mohli vidět, vždycky, když jedeme ruce, protože to jsou malé svaly, tak to není až tak úplně náročné. To znamená, že když pojedete kardio, trošku vyrovná, tak si dejte větší zátěž než obvykle, jo? To znamená, že jestli jedete třeba na 5C zátěží, tak si dejte více. Já jezdím běžně 10, dneska na 12. Je to znát, to je někdo včera psal a ptal se, že jak se potím, díra ve střeši a na mě kape voda. Ne, ono to je taky o tom, že když ty tréninky jsou intenzivní, máte krátké pauzy, tak fakt se potíte daleko víc. Využíváte kofein, nakopávací spalovač. A potom prostě se fakt potíte jak myši. A to nevadí. Ve sprši je voda, pak se sprchujete a pohoda, že? Jinak, co bych vám ještě řekl? Do závodu ještě 6,5 týdne, což je super. Ještě čas udělat velké změny. Ten poslední měsíc, budou chybět 4 týdny, tak ta změna je fakt vidět každý den, protože to tělo se mění. Takže super, si se unává, je taky znát, ale stojí to za to prostě. Ti, co si tím prošli, tak potom ví, jak je to prostě potěšení, když to všechno skončí, ta dieta, intenzivní tréninky, jdete se najíst a nemusí si nic vážit, nic kontrolovat, prostě si to užíváte. To je na tom strašně super, to mám úplně nejvíc rád na celé té přípravě. Když vlastně jak jakoby trpíte, máte hlad, chcete se najíst a nemůžete, a pak to skončí, jdete si to vychutnávat všechno. Úplně vlastně ty chuťové buňky máte plně, prostě já nevím, jíte obyčejný bílý rohlík a úplně vám to chutná, kdybyste jedli nějaký steak, jo, prostě. Teďkom, když jíte vlastně jedno a to samé pořád dokola. Prostě pořád. Tu váhu kontrolujete tím, někdo ji kontroluje jídlem, já ji převážně kontroluju kardiem, aby šla dolů, takže jídlo víceméně pořád stejné. Jsem tam si s tím trošku pohnu, ale není to nějaké extrémní. Už to mám všechno, jako dá se říct, tak v oku. Samozřejmě si to jídlo vážím. To je důležité, ať víte prostě ten příjem těch hodnot, jak sacharidů, tak bílkovin. Tuky nějak nevážím nebo nepočítám, prostě malinko. Tak jak jsem vám říkal, je to všechno podle pocitu. Není třeba si v tom
nějak dělat jakoby guláš, ať to je složité. Přenom to složité není. Důležité je to prostě dělat den co den, jak trénink, tak jídlo. Ne jednou jo, jednou ne, jednou jo, dvakrát ne. To potom s těma výsledkama je těžké. Tady pořád přehazuju tu kameru, protože už neudržím ani ruku nahoře. Jak to víte, já jsem slabý bikinář. Takže si budu muset koupit nějakou lehčí kameru, co neváží tolik. Tento víkend je tady Arnold v Madridu. Příští týden je Evels. Doufám, že se za mnou přijete podívat na stánek, pokecat, nějaké fotky udělat, ať je sranda. Budu tam celý pátek, celou sobotu. Takže se fakt těším. Minulý rok jsem si to strašně užil. Šlo spoustu lidí, bylo to, je to super akce. Takže doufám, že se uvidíme. Já mám 25 minut kardia za sebou. Ještě mi chybí 5 minut. Takže si tady došlapu. Když se mějte super, jsem rád, že se díváte, že fandíte, že podporujete. Doufám, že vám ty tréninky něco dávají, že makáte taky poctivě a že vás to baví. Mějte se super, ať se forma zlepšuje, ať tuky odcházejí, uvidíme se příště. Čus!